Bydlíme tady 24 let, nic hrozného se nestalo a najednou v sobotu 14. září už začala protékat voda. Už jsme byli uvězněni doma. První vlastně, kdo nás navštívil, byla slečna z Člověka v tísni a moc nám pomohla i psychicky. Přišel nám e-mail, kde bylo napsáno, že nám pošlou peníze, 50 tisíc. Hned druhý den nám přišla smlouva, kterou jsem elektronicky podepsala. Na druhý den jsme tady měli peníze. Opravdu to šlo rychle. Moc krát děkuji.